Dobrý den. Pojďme si společně ukázat, jak se hromadně mění kategorie pomocí Mergáda. Tabulku spárovanosti na heuréce jistě dobře znáte. Naleznete zde zásadní informace, které z vašich produktů nejsou spárovány. V tomto řádku vidíte produkty zablokované kvůli špatně uvedené kategorii. Proto si rozklikněme, které produkty nejsou zařazeny a vyhledejme si je v Mergádu. Otevřeme si záložku pravidla. Pojmenujme si nové pravidlo, například hromadné kategorie. Vybereme si pravidlo hromadně přejmenovat kategorie a můžeme začít. Podle výpisu Heuréky vím, že mám nezařazenou kategorii sluchátka bez mikrofonu. Zadám ji do vstupních hodnot. Napíšu slovo sluchátka do výstupních hodnot a našeptávač mi poradí, které kategorie s tímto slovem Heuréka nabízí. Zvolím si kategorii sluchátka. Pak můžu přidat řádek a pokračovat stejným způsobem. Po dokončení úprav aplikujeme pravidla a máme hotovo.